To je úplně to samé jako já zase, kdo kámo. Ano, už půjdem. Ale dívej. Do 5 minut. Ale nevím, jaká z nich jo, takže to je tam. To asi jo, no. A tam to bude určitě stůl. To je dobádí. To, který takhle stojí. A který se drží. Protože ta mobil je starší, všem. A vypadá to jako, že tam ta, která takhle spadla, tak to je podle mě ta nová. Který podle mě ten menší, protože ta mobil je starší.